Dálnice D6 Knínice Bošov. Tato komunikace vytváří důležitý dopravní tah, který propojuje Prahu s Karlovarským krajem a pokračuje na hranice se Spolkovou republikou Německo. Několik úseků je sice vedeno po kapacitní čtyřpruhové komunikaci, ale v převážné délce je intenzivní tranzitní provoz veden stále po dvoupruhové silnici první třídy. Poslední realizovaná část dálnice D6 je úsek Lubenec-Obchvat. Ten se napojil na dálniční úsek Lubenec-Bošov, který je v provozu od roku 2015 a na svém západním konci je zatím provizorně napojen na původní silnici první třídy. To by měla změnit prezentovaná stavba Knínice Bošov, která zmíněné dva dálniční úseky prodlouží o další kilometry nové čtyřpruhové komunikace. Stávající dvoupruhová komunikace 1/6 nemá dostatečnou kapacitu na odbavení tranzitní dopravy, která proudí mezi třemi kraji. Nadměrná zátěž má negativní vliv na stav vozovky a její opravy jsou pak zdrojem dalších dopravních komplikací. Díky hustému provozu na silnici 1/6 a kvůli absenci připojovacích pruhů ve stykových křižovatkách je najíždění z vedlejších komunikací problematické či riskantní. Nejen na silnici 1/6, ale i na všech ostatních důležitých dopravních tazích je také třeba řešit dlouhodobý nedostatek parkovacích míst pro povinné přestávky řidičů nákladních vozidel. Řešením všech těchto dopravních nedostatků je brzká výstavba prezentovaného úseku dálnice D6. Délka plánované stavby je téměř 8 kilometrů. Součástí stavby je jedna mimoúrovňová křižovatka a oboustranná odpočívka. Nyní si plánovanou podobu dálnice D6 Knínice Bošov prohlédneme podrobněji. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Prezentovaná stavba navazuje na již provozovaný úsek Lubenec-Bošov. Nový úsek je v celém rozsahu oplocen. Tím se zamezí případnému střetu vozidla se zvěří. Prvním mostem dálnice překračuje polní cestu, která byla přeložena do nové trasy, aby křížení obou komunikací bylo kolmé. Nižší svahy dálnice jsou osázeny řadami keřů. Vyšší násypy a zářezy jsou doplněny ostromy. Tyto vegetační úpravy liniovou stavbu lépe zapojují do okolní krajiny. Široké údolí v soutoku Velké Trasovky a Lučního potoka dálnice překračuje nejdelším mostem prezentovaného úseku. Most má 14 polí a délku téměř půl kilometru. Údolím prochází biokoridor a most svou délkou vytváří dostatečně široký průchod pro zvěř. Následuje velká oboustranná dálniční odpočívka Verušičky. Umístění odpočívky bylo navrženo s ohledem na využití původní čerpací stanice pohonných hmot, která se nacházela na silnici 1/6. V odpočívce je po obou stranách dálnice umístěna protihluková stěna, která jednak tlumí hluk od projíždějících vozidel a zároveň znemožňuje vstup osob z prostoru odpočívky do prostoru dálnice. Původní vedení silnice 1/6 bylo v okolí odpočívky přeloženo do nové trasy. Po výstavbě dálnice přešla silnice 1/6 do kategorie silnic druhé třídy a dostala označení 2/606. V
délce více než 600 metrů byla do nové trasy přeložena i silnice vedoucí do Čichalova. Tím se jednak zajistilo její kolmé křížení s dálnicí a zároveň se vyřešilo i její původní nevhodné směrové vedení. Dálnice D6 pokračuje k dalšímu mostu. Jeho délka je 250 metrů, má 5 polí a nová komunikace jím překračuje potok Malou Trasovku a železniční trať Protivec-Bochov. I v tomto případě slouží údolí potoka jako biokoridor a nový most tuto migrační trasu respektuje. Následuje jediná mimoúrovňová křižovatka prezentovaného úseku. Ta na dálnici D6 připojuje přeložku silnice 2/205, která vede do Žlutic. Na tuto přeložku se napojí obchvat obce Veselov, který ale není součástí prezentované stavby. Za mimoúrovňovou křižovatkou se dálnice D6 postupně noří do hlubokého zářezu. Jeho prostorovou náročnost a objem výkopových prací zredukovaly zárubní zdi. V zářezu dálnice podchází přeložku komunikace do Veselova, která má nově vhodnější úhel napojení na silnici 2/606, tedy na původní silnici 1/6. Při 100 metrů za křížením s přeložkou prezentovaný úsek Knínice Bošov končí. Převedení dopravy na kapacitní čtyřpruhovou směrově rozdělenou komunikaci zajistí řidičům nejen rychlejší průjezd touto lokalitou, ale i vyšší bezpečnost a plynulost provozu. Stávající silnice 1/6 bude sloužit už jen jako doprovodná komunikace pro místní dopravu.